Dneska to vypadá, že budeme stavět barák snu. Máme tady výhled na oceán, skálu, maják, jeřáb, stromy. Co? Jeřáb? Možná to bude těžší, než jsem si myslel. Zdravější nače, hračky, vidíte tu dalšího dílu House Builderu, kde samozřejmě stavíme nejrůznější baráky. No a dneska podle mě míříme do finále, protože máme tady tyhle ty betonové kusy a to znamená, že budeme stavět moderní barák. Trošku se bojím, že budeme hodně využívat ten jeřáb, protože obávám se, že tohle úplně jako, zvednem to, ty vole, já jsem Rambo, jako, no možná s tím moc nehnem, takže přijde na řadu jeřáb, ale mezi tím jsme si samozřejmě už na začátku prohlídli tohleto krásný prostředí, sice mi to sluníčko asi vypálí v oči, ale jako, hej, bydlet na takovémhle místě, to jako, to je splněný sen, to jako, to rozhodně. Začneme teda tím, že to tady nějakým způsobem vykopem, teda já nejsem si úplně jistý, kolik tady toho máme kopat, ale vypadá to, že musíme zarovnat tady ten terén, takže, jop, není času na zbyt, musíme makat. Ježišmarja, další vykopávky, budeme dělat, že jsme to nevěděli, archeologi tady nechcem. Ta animace toho kopání se prostě nemomrzí, to je tak ultimátně satisfying. Tak, máme, jo, počkej, tady jsme nechali takovej malý bobík, ne? No ale samozřejmě, jak jsem říkal, dneska budeme stavit moderní barák, to znamená, že to bude podle mě fakt jako nějaká luxusní vila, na to já se opravdu těším, začneme úplně klasicky tady ty zpevňovače těch základů, co jsou by the way rockstarový tyče, ne? Už mi to někdo napsal do komentářů. Já se učím celou tuhle sérii. Kaš, aha, už se nám to rýsuje. Hele, tady bude určitě nějaká terasa nebo něco, ježišmarja, já bych tak moc chtěl takovýhle prostředí na to, abych si postavil svůj reálný baráček. Ale jako na takovýhle kus pozemku, kdybyste měli na konci světa, tak bude stát extrémně moc. Tak hele, rockstarový tyče tam máme, teď teda to všechno takhle zabedníme, ať tam samozřejmě potom můžeme jako ten nalejt ten beton, což už samozřejmě známe z minula. Takže tohle nebude žádný problém a jdeme si to opět satisfying užít pěkně až do kraju, nevynechat žádný místečko. Tyjo, rovnou nám to tady i stvrdlo, počkej, a co to je už takhle, aha, my už jdeme stavět rovnou takhle zdi, to máme novou metodu, protože samozřejmě teď to musíme, to je jak Lego, ale se podívejte, tamhle vpravo máme, co všechno potřebujeme a jdeme ovládat jeřáby, jo, okej, to se trošku bojím, hlavně jako teda vylézt nahoru, ale hádám, že tady asi jen zmáčknem F-ko. A teď teda, co přesně, jo, chápu, hejbeme s tím naprosto intuitivně pomocí myšky, jo, tady spustíme teda tady tyhle ty věci, jo, počkej, a takhle to rovnou vezmem, ježiš, to zas bude, ježiš, já už to vidím, o ne, o, počkej, jo, já jsem to položil až tamhle, what the f, tady vidíte, to jsem se to položil, ježišmarja, to zase bude. To je mechanika, to je vždycky v těchto těch simulátorech vždycky přijde úplně něco, díky čemuž tu hru proklínáte a já se bojím, že tohle bude ono. Můžete mě říct, jakým způsobem to padá prostě kam chce. Ok, ježiš, no, aha. Jo, jasně, už jsme si vylepšili jeřáb, takže si ho můžeme dávat podle mě dvě věci najednou, ne? Čekej, flákně tady někam tohle, tak. Jo, jo, ale už dáme dvě zdi najednou. Haha, kam se to dalo? Dobře, já to nebudu komentovat. Je, tak já vám tak závidím, že tohle nemusíte dělat ručo fučo, ale já to udělám za vás v té hře, protože sami asi vidíte, jak dobře to bude fungovat. Podívejte se, můžete mě říct, co to je, ono se mě to tam vždycky někam jako přichytne, což je dobře, jo, ale. Já si vůbec nejsem jistý, jestli jako tohle je dobrá mechanika v té hře, komu přišlo jako dobrý nápad to udělat takhle. I ta textura těch provazů je naprosto otřesná, podívejte se na to, podívejte se. OK, ono se to stejně kam přichytne, jo, ale já se tím nebudu trápit, já to tam prostě takhle budu házet a je to hotový. Podívejte, kolik toho tam na tom nesem, já jsem rád, že ten jeřáb nemá omezenou jako nosnost a že to tady prostě, Kriste. Přijela nám první objednávka a teď mi řekněte, můžu to brát přímo z toho nákladňáku? Jako, divím se, že to vůbec teda je docela naložený. Jo, můžem to brát přímo z toho. Nice. No, můžem? Jo, oh yes. Ok, to možná tady trošku z toho ztrácíme, ale ne, hele, to bude fungovat. Tak, hele, poslední dva kousky, doufám. Tak, ne, co je tohle? Schody. Budeme celý ten barák stavět jeřábem, že ne? Když tak koukám, kolik těch materiálů je v tom shopu, tak se obávám, že jo, to snad ne. Jo, ale teď přijde na řadu nějaký, co to bude, se polystyren na podlahu, že jo? No, pojď, potřebuji polystyren.
Díky. Jo, ježiš, nepotřebuji na to jeřáb, děkuju ti, můžu to pokládat krásně ručně. Máme položeno, a teď budeme to jsou trubky, dobře. Tak tady, tohle teda jsem rád, že jsem je ani nemusel kupovat a jenom je takhle položíme. A, jo, ale to bude po celém baráku, jo. Dobře, a my to opravdu dáváme po celém tom baráku. To je sakra hodně trubek. Jo, to je podlahový topení, aha. No, já se nedivím, jako by bydle v takovémhle betonovém baráku chce hodně podlahového topení, protože beton má takovou deptní vlastnost, že dost vede jako zimu. No, ale když jste někdy nevěděli, jak se dělá podlahový topení, tak teď už to vidíte a víte. Ale ta hra, ta víte, tohle by se mělo jako na nějakých stavebních školách prostě domácí úkol hrát. Jo, ale ty to tady zase zalejeme, jasně. Nahoru tady u toho letí podlah jsem párkrát byl v reálu. Když to tam takhle nalejete, tak to pak musíte ještě takhle uplácat s takovým nářadíčkem, aby to bylo krásně rovný. Tady to naštěstí řešit nemusíme, ale hele, aspoň to tady vylejeme. Vidíte, už se nám to krásně rýsuje a nebudem to tam zase pokládat jeřábem, že ne? Tak jo. Je pozor, teď tady děláme nějaký, to byly nějaký tyče. A teď tam zase máme položit nějaký stropní panely. To bude 14 těchhle. Ono to má dvě patra. Tyjo, ale hele, už dostáváme tvar a to bude barák jak blázen, to bude fakt pěkný moderní barák. To tady prostě tak dřete, že se fakt jako těšíte na to, až to bude hotový. Tady teda místo schodu zatím máme klouzačku, ale hele, zatím teda položíme další dávku polystyrenu. Druhý patro a podlahu máme a jo, hádám, že teď půjdeme na střechu. Nebojte, já už jsem profesionální jeřábník, už to jde docela rychle. No hele, a už děláme střechu. To bude podle mě úplně jednoduchá. A se všechno dělá z betonu, jak jinak. Vím, že tady polystyrenu už potřebovat nebudem, takže tady, počkej. V oceánu se to ztratí. Jo, tohle by se dělat nemělo, neberte si ze mě příklad, ale prostě nechci tu mít bordel. Kam teda dám tyhle ty betonový, nevím, ale... To bude řešit budoucí haus. Hele, na střechu nepřijde beton, ale nějaký tady ty desky. Ne, tak to je IPA, že jo? Jo, jasně, chápu, to je IPA a teď přijde na tady 68. O ne, to jsem přehnal trošku s tím objednáním, ale to nevadí. No a jedem, hele, housemistr světa pokrývání, přeba masakr. Tak, rychle, no jo, takhle to má vypadat. Vím, že teda nejsem placený od hodiny, jo, ale o, bych si moc nevydělal. Jo, teď tady budem kompletovat nějaký, co to je, to budou jasně rámy v oken, že jo, nebude mít takovýhle okno. No tak dobře, tak já samozřejmě rozhodně něco takového nutně potřebuju. Oho, podívejte na to, už tam přijde úplně obrovský okna. To bych opravdu strašně chtěl mít ve svým baráku. Přijďte si ten výhled, jo, ale ještě jsou dvouvrství, dobře, tak. Ok, hlavně máte jistotu, že vám nikdo nečumí do oken, protože tam je oceán, možná někdo z lodi, ale to vás nezajímá. Kaž, ty kraso. Dobře, tak počkej, hele, teď ještě budeme dělat asi fasádu. No já už to vezou, tak dejte mě to, ježiš, já to neunesu, jo, ne, jsem přetížený. A tohle bude strašně moderní barák, oni budou, pokud sledujete nějaký jako seriály o nemovitostech a o barácích, tak spousta takovýchhle se staví reálně. Jako víte co, vy to chcete mít z betonu, když jste na útesu, může spadnout, může přijít tsunami, může všechno, nějaký hurikány, jo, prostě chcete, aby ten váš barák něco vydržel, já tomu naprosto rozumím. Jo, hele, no jasně, já jsem si říkal, zábradlíčko tady uděláme, ne? Aha, no dobře, no tak konečně teda uděláme schody, naštěstí nemusíme ani přitloukat. Jo, pozor, teď máme nějaký... To je betonová dlažba na podlahu, tak to tam přece nemusím dávat žádnou, ne? Jestli potřebuju jako takovouhle. Jo, hele, a podlaha v prvním patře, samozřejmě, že bude dřevěn, ale a to OK, to bude fakt pěkný. Zase, mistr světa v pokládání, je fakci, už nám tady teda trošku vynecháváme, ale nebojte, já to rychle spravím. Jo, teď jsem našel správnou metodu. Jo, akorát nám došel matroš. Teď tady doděláme skleněný balkónky, to chcete prostě ve svým luxusním baráku. Tak, no jo, ještě tady, jasně, možná jsme teda mohli sundat nejdřív to lešení, ale já nevím, tak snad to někdo odendá. Jo, jasně, tady potřebujeme ještě jako venku.
venkovní dřevo a tu terasu. Jo, počkej, tohle je bazén. Dobře, tohle už je rozhodně můj barák snů. Já myslím, že to je taky další terasa. Aha, tak počkej, kde máme nějaký dlaždičky? No jasně, tady. Já jdu nakupovat a jdeme pokládat. No podívejte na to, jo, tak bazén a ještě infinite pool, ne, to tady bude. Tak bazén s výhledem na oceán, to chcete. Kdo by chodil do oceánu, když můžete mít bazén? Je co, oceán je slaný, je to špinavý, jsou tam žraloci. Tady můžete mít krásný bazén. Jo, hele, ještě to, jo, teď dáme sklo, no jasně, krásný infinity pool. Tak, napustíme a jako, pojďme, hotovo? Okej, wow, hodinu jsme stavili, počkej, já se to chci ale ještě prohlídnout, hele, podívejte na to. Jako bordel tu máme jak v tanku, jo, ale naštěstí tohle někdo uklidil, tohle přeparkujem, protože to nám tady bude akorát překážet. Jo, ale už jeřáb je pryč. Teda nevím, jak potom mám dát jako na stranu. Tohle, to ani nepodnesem. Ale ty kráso, tak tohle je, jako schválně mi napište do komentáře, jestli se vám tyhle ty jako betonový baráky líběj. Mně jako jo, samozřejmě bych si to nejradši ještě vybavil a tak nějak zútulnil, ale jako na druhou stranu prostě má to takový ten cozy feel, hádám, že tam bude krásný chládek, když jste takhle na sluníčku u moře a jako proč ne, nějaký letní sídlo, jako vůbec by mi nevadilo, takhle krásný dvě, vlastně tři obrovský terasy, bazén. Zahrada, která by teda ještě taky chtěla konstrukci, ale tohle se nedočkáme. Krásný majáček. No a jako já jsem převelice. Převelice spokojený, ale schválně si zkusit, ještě když už jsme na konci. Co je největší tady díl tohodle? Tak, tady a teď schválně, když to objednáme úplně dardu, já chci vidět, jak on to jako přiveze. 500 kusů. OK, já jsem je, o počkej, co, wow, OK, jo, to by stačilo, čau, čau. By the way, já jsem si to myslel, ale samozřejmě tohle je prozatím konec hry. Samozřejmě, časem asi přijdou nějaký další baráky, ale pro tu chvíli to bude konec série a když přijde něco zajímavého, můžeme se na to klidně vrhnout dál. Čau, čau.